Sousedé Karel Klasický a Marcel Moudry si koupili nové auto s bezklíčovým otevíráním a startem. Začali však přemýšlet i nad jeho zabezpečením. Vždyť co když jim auto někdo ukradne? Marcel si zabezpečovací systémy porovnával déle a vyšlo mu, že nejspolehlivější bude ten systém, který je založen na elektronickém, ale i mechanickém principu. Do auta si dal namontovat VAM systém, jediný systém, který tyto podmínky splňuje. Karlovi se tento systém také zamlouval, nechtělo se mu však vždy po otevření auta vkládat kazetku. Tak se rozhodl pro klasiku, která mu prý auto ochrání podobně. Alarm. A co na to zloději? Karlovo auto před jeho vlastním domem nastartovali do 4 sekund. Stačilo jen načíst frekvenci klíče, který měl Karel v kapse kalhot. Marcelovo auto stejným způsobem otevřeli také, nastartovat se jim ho však nepodařilo. Neměli kazetku. Neriskujte jednoduchou krádež vašeho auta s bezklíčovým startem či otvíráním. Nemusíte ho měnit za jiné. Stačí, když si do něj namontujete VAM systém, který ho ochrání před každým možným způsobem krádeže. Vsaďte na spolehlivé zabezpečení vašeho auta. Vsaďte na VAM systém. 20 let nepřekonané zabezpečení aut. www.vamsystem.cz